Takže, dámy a pánové, dobrý den. S plným vědomím, že jde o nouzový stav a že nesmím nikoho ohrozit případnou nákazou. I když dodržuji karanténu a jsem doma v kanceláři a necítím žádné příznaky, tak dneska vyrazím se svou R8 do Ostravy. Chci rodičům přivést respirátory té nejvyšší ochrany FFP3, dezinfekci a obrázky, které jim děti nakreslili. Mým cílem je ale nepřijít s nimi do styku, takže věci nechám před dveřmi a zase odejdu. A telefonáty, pozbuzení přes Skype a pravidelná videa ze života rodinky jim prostě musí stačit, bohužel teďka, i když bych je velice rád viděl. Jenže je tady ještě jeden cíl. Chci pomoci jednomu velmi nemocnému člověku a rozhodl jsem se mu věnovat v této době všechny peníze, které jsem vydělal na YouTube. Podívejme se nyní, kolik to vlastně bylo a já se ohlásím z paluby R8 směrem do Brna. Tak, takže tady máme něco, co jsem vám chtěl ukázat už dávno. To je taková ta aktivita kanálu, nebo to, co se skrývá, když se přihlásím pod tím kanálem, tak tady jsou různé analýzy, že jo. A kromě jiného je právě tady jako to, co jsem vlastně viděl na tom kanále. Tady samozřejmě jako údaj za posledních 28 dnů, vývoj jako v čase, a když dám celou dobu trvání, znamená od té doby, co jsem to zpeněžil, tak ten výdělek je 12 345 korun. No a já teďka celou tu částku odevzdám ji člověku, který ji opravdu nutně potřebuje. A mimochodem, váš kanál se znamená 2,7 milionů zhlédnutí, což je super teda. Nejúspěšnější video 520D, co jsem dělal vlastně s čipem versus 3030D zrychlení. Druhé nejúspěšnější Octavia. Tak jo, no, tak. Takže to zavřeme, tady tohletu částku předávám teďka Jakubovi. Ještě než se podíváme za Jakubem do Ostravy, tak bych chtěl zmínit jednu důležitou věc. Já jsem dělal takové výzvy, které se týkaly průměrné spotřeby na trase Praha-Ostrava. Pokud si pamatujete, tak jedna z nich byla BMW 330e a spotřeba 4,6 finální, kdy jsem měl 100 korun v kapse a 15 litrů benzínu v nádrži. Já bych chtěl to samé udělat tady, když teďka jsem ve zúžení a dotržuju teda plus minus 80, 90, 80 km za hodinu. Tak tady bych chtěl taky změřit spotřebu a chtěl bych spotřebu změřit úplně na celém úseku Praha-Ostrava. Já se pak ohlásím asi v době, kdy budu parkovat u Dolakyman 1984, koukněte na jeho instagramový profil, člověk, který a Jakubovi pomohl taky docela výrazně, o tom ještě budu mluvit. A od něho si vezmu nějaké dezinfekce pro své rodiče. A tam bych ještě možná vyhodnotil nějak spotřebu tohoto auta. Ještě možná jedna informace, proč měřím spotřebu auta. Zrovna u R8 mě spotřeba samozřejmě jako nezajímá finančně. Je mi to asi jedno, jestli auto žere 10 nebo 20 litrů. Nicméně chtěl bych znát, jak ten výrobce ten motor udělal. Chtěl bych vědět, jak ten výrobce se popral s těmi ztrátami, které vznikají mezi motorem a koli. A to je právě vizitka toho výrobce. Pokud dokáže v nějakém rozumném režimu vytvořit nějakou rozumnou spotřebu, tak je to velmi dobrý motor a taky samozřejmě to něco vypovídá o tom výrobci jako takovém. Takže jedeme dál. Teď jsem nějakém 178 km, přihlásím se v Prostějově. Tak přátelé, jsem teďka v Prostějově a jenom jsem chtěl říct takový update ohledně spotřeby. Mně se povedlo teda dojet tady nějakou průměrnou rychlostí přes 100 km za hodinu. Jel jsem někde kolem 120, 118, 120, 125 a podobně. Výsledná spotřeba, tady vidíte nebo nevidíte, možná vidíte, možná ne, je 9,7 litrů na 100 km jízdy. Tak přátelé, na návštěvě u Dolakyman 1984, pokud chcete vidět jeho garáž, tak teda ta je fantastická. Já vám ukážu jenom dvě takové věci. Jedna je auto, které jsem už testoval, a to je AMG GTS, a druhá je teda pod plachtou, a pod tou plachtou asi to zůstane, a to je Ferrari F458 Speciale. A my teďka jedeme někam se ještě projet, podívat, a já potom hned jedu za rodičema. Tak které byste brali?
Hlavně někdo říká, že si vezme GTS, jo. Samozřejmě, že je rosný, ne? Tady červené, tady červené, modré Ferrari v červeném, červené plachtě, jo. Jdem. No, tak potom, co jsem si prohlídl ještě do Luckyman 1984 auta jako S63 coupé a GTS, tak tady ještě poslední bombonek v podobě Ferrari F12. Teďka momentálně na nabíječce a lehce neumíte, ale zážitek teda. Dobrá, takže konec randy, jdeme dělat dobročinné věci. Takže já jsem tady už teďka, předám tady respirátory, předám tady desinfekční gel, jo. A ještě malou sladkou pozornost a odcházím odtud, abych prostě moje rodiče nenakazil. Přátelé, to je Jakub. Ahoj Jakube. Ahoj. Tady je strašný vítr, takže se omlouvám, jako, že tam možná to bude rušit vítr, no to zkusím ještě zakrýt takhle ten telefon. Každopádně Jakub je člověk, který je, jak to říct, hodně teďka nemocný, je to tak Jakube. V roce 2015 ho kouslo klíště a dostal boreliozu, byl to 80-kilový statný chlap. A teď se můžete podívat, má po operaci oka a jeho plíce pracují na 35% své kapacity. Takže já jsem se rozhodl mu pomoct, tady ti předávám, nebo vám předávám, nebo můžeme se možná tykat už konečně. Ahoj, nebudeme se přibližovat moc k sobě. Tady předávám 12 345 korun Jakubovi, to jsou všechny peníze, které vydělal YouTube zatím. A tady jsem ještě pro Jakuba přinesl dron, který si může potom prodat a může z něho mít další peníze. Plus nějaké další věci, včetně respirátorů, té nejvyšší ochrany FFP3. Kdybyste chtěli Jakubovi pomoct, jakkoliv pomoct, tak já ještě dole do textu dám číslo účtu, na které je možné mu poslat nějaké prostředky, nějaké peníze, protože Jakub prostě potřebuje peníze a potřebuje se dostat z nějakých dluhů a potřebuje konečně začít normálně žít. Takže budu rád, když to pro něj uděláte, stejně tak jako já jsem teďka mu dal peníze, které vydělal YouTube a stejně tak, jak jsem měl svůj dron, který jsem si mohl nechat nebo prodat. A tak budu rád, když mu pomůžete i vy. To by vlastně mělo být všechno. Ještě uděláme jednu takovou věc. Zhodnotím spotřebu zpátky z Ostravy do Prahy. Zhodnotím komfort po těch 780 km, jak to cítí moje záda. A potom bych ještě řekl pár slov k R8. Hodně jste se mě ptali třeba na to, jaký je rozdíl v jízdě mezi M3 a R8. A myslím si, že to můžu docela dobře už dneska odpovědět. Já jsem si myslel, že uděláme záběr už úplný tam někde doma v Praze, ale nemůžu, protože mám teďka strašně málo benzínu. Mám tam asi 40 km dojezd a spotřeba teďka aktuální po těch 294 km je 8,8 litrů na 100 km. A pokud chcete ujet s R8 nějakých 750 km na jednu nádrž, tak to asi nebude jako dost velký, jako výrazný problém. Akorát si neužijete tu správnou porci zábavy, prostě budete se muset hodně uskromnit. Teďka mě čeká dojezd někde na benzínu, tady na 52. km směr Praha, protože chci natankovat Vervu 100. Takže mi držte palce, ať to dobře dopadne. Konec tohoto videa. Několik věcí k R8 jako takové. Hodně jsem byl překvapený tím, jak jezdí a jak dokáže být komfortní i na dlouhých trasách.
trochu mě bolí záda, malinko jenom dole bederní páteř a trošku mě bolí zadek z toho sezení. Takže 800 km, ale co mě překvapilo úplně nejvíc, že po takovéhle porci kilometrů jsem úplně čilý. A to jsem se prosím nedopoval žádnými Red Bully a podobně. Takže to je jako super. To musím říct, že je úplně ideální. A co se týče spotřeby, vy jste to sami viděli, 9,5 směrem do Ostravy, 8,8 směrem z Ostravy do Prahy. Nenuťte mě prosím to opakovat znovu, protože to je samozřejmě strašná tortura, to auto jako si to moc neužívá, ale tak to nevadí. Ale chtěl jsem se vyjádřit ještě k několika věcem, které se týkají právě Jakuba. Jakub, jak už jsme řekli, je velmi nemocný člověk a kromě toho, že teda má sníženou hmotnost, že má hodně špatný imunitní systém, plíce mu fungují pouze na 35% své kapacity a má po dvou operacích oka, tak nemá hlavně peníze a já jsem mu dneska chtěl pomoct. Chtěl bych zmínit dvě velmi, velmi, velmi důležité věci. První věc je, já si uvědomuju, že je nouzový stav a přizpůsobil jsem tomu celé video, celou jízdu a vlastně všechno, co jsem dneska dělal. Druhá věc, kterou chci zmínit, že nechci, aby někdo řekl, on si přihřívá polívčičku, on prostě dělá tady nějakou charitu, jakoby charitu, nebo že prostě chci natočit, jak pomáhám někomu finančně a podobně. Vůbec to tak není. Já to tak necítím a není to tak. Pravda je jen jedna. Chci pomoct Jakubovi, chci, aby se o jeho příběhu vědělo a zároveň chci, abyste věděli, kam šly ty peníze, které se vydělali na YouTube. Abyste věděli, že ta nepříjemná vlastnost, že musíte překlikávat reklamy, že má nějaký cíl a že pro někoho může být prospěšná. Ještě jsem slíbil, že se vyjádřím k M3 versus R8. Já jsem obě dvě auta měl, no mám tedy, a těžko se k tomu vyjadřuje, těžko se k tomu dostává, k tomu, co říct jako závěrem k těm autům, protože obě dvě ty auta jsou úplně jiná kategorie. M3 je sedan, rychlý sportovní sedan, R8 je supersport. Už jenom to, že mezi nimi je rozdíl 1,5 milionu korun, dává něco ve prospěch R8. M3 vítězí a boduje tím, že je extrémně rychlý auto na okruhu, kdekoliv, na okreskách, na dálnici a v podstatě je hodně, hodně moc praktické, protože nabízí 4 místa a vzadu kufr, do kterého se vleze podstatně více věcí než tady. A R8 mě dostává svým řízením, to je lepší než M3, určitě je lepší a dostává mě taky samozřejmě tou atmosférickou jednotkou, tou tím 8válcem. To si myslím, že je jako úplně fantastická věc a je perfektní na brzdách, protože M3 s tím motorem vpředu dost jako zaklekne. Samozřejmě přitom ta hmotnost se přesouvá směrem ven. Kdežto R8 má motor uprostřed a jakmile prostě brzdíte tak, že to auto je velmi jako neutrální na těch brzdách. Takže ten brzdný bod někde, když se budete honit s M3, můžete posunout trochu dál. Dobře, to je úplně všechno. S příštím videem se těším. Na viděnou.